vás tady vítám u nového videa a jdeme natáčet Brawl Stars. Takže tady dám mravko. Takže lidi, tady můžete slyšet mravko. Celkem dobrý brawler, koukejte, tady projedu. A mají teď nejhranější brawler je Bonnie. Tak si zkusíme hrát hru, co na to hra. To je jen takový krátký video. Mini krátké video. A můj další kamarád na mravku je Marek Vadika. Já jsem, nevím, protože já jsem dívat točila na telefon, takže to vám taky představili, kdo chce, tak ať mi přijde. To je jako dětko. Tak doufám, že se to líbilo. Ještě velmi vlastně jedna. Tak, tady. A vyhráli jsme. Tak čau lidi, no, mám to rozdělčku. Čau, teda, mějte se hezky, shledanou.